Ukážte mi průkaz. Kurva, ty kundo, ty nevíš, čo, na koho budete to blíká? Na koho najíždíte v tom? Já nenajíždím na nikoho, vy jste... Co to mělo znamená? Z auta! Z auta ven, odstavte to auto. Jo, já ten jsem... telefon zahodil, vstup z auta! Ne. Z auta ven! Zastavili mě, ne? Ži, pomoc! Volaj mě! Dělej, vypadni ven z auta. Tak, hoši, vole. Naposled podobně. Tak mě zase... Ne, nebude... Já budu sedět tady, vy nejste... Ukažte mi průkazy. Vaše průkazy, chci vidět. Zavolejte... Jo, díky. Já jsem nikoho nevymačkával. Vy jste se rval mezi toho invalidu. Do invalidu hodně... Tam je... Já to mám natočený, mám to všechno natočený. Doklady. Dobře, fajn, teď mě... Dar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Už asi vidíte téma, o čem to bude dneska, je to i v titulku. Jsem dneska doma, takže točím tady v mém sklepení. Na to bude trošku tematický tady s autíčkem, půjčil jsem si od prcka. Hele, týká se to teďka té aféry ohledně těch policajtů, co vytáhli pistoli na toho řidiče a tak. Jak ode mě můžete čekat, tak to bude pohled možná trošku s obou strany, jo? A nebude to možná úplně příjemný pro každýho, ale to se dozvíte potom, co k tomu všechno, co chci říct, jo? Začnu příběhem A. Pak bude takový příběh B a pak bude nějaký moje shrnutí nakonec. Tak jdem na to. Tak jo, pokud jste to chytli, když ten článek je v popisku, o co jde, tak vlastně najednou médiama se začala šířit zpráva o tom, jak vlastně nějaký policajti vytáhli pistoli na řidiče, jenom kvůli tomu, že někde problikala a tak. Jo, takže ten příběh A, to je přesně to, co šlo v těch médiích, kde hlavně vystupuje ten řidič a jeho právník. A jak to tam popisuju, jo, že je to vidět i pak v tom videu, já jsem vám ukázal jenom část, pak se podíváme na tu druhou, jo, to bude před tím příběhem B totiž. Tam šlo o to, že bylo nějaký zúžení, kde jela dodávka a ty policajti se tam jeli v neoznačeném Mercedesu černým a chtěli se tam nacpat trochu, ale nevyšlo jim to, tak se stáhli zpátky, no a tenhle týpek nějak k ním najel a i tam je slyšet u něj na kameře, jak říká, jako co to je za debily a vyblikával je a... Nějak se spolu začali hádat, no oni pak na něj spustili teda maják a jeli za ním a zastavili ho, vybrzdili ho a hnedka je vidět na těch záběrech, jsme viděli, že vlezou z auta, on drží pistoli, naběhne k němu a místo toho, aby se ohlásil policie nebo něco takového, tak prostě ty kundo a tak. Jo, a že ho tam mlátí, že ho tam škrtí, to se pak bylo v těch článkách, že mu tam teda, že ho tam nějak s ním mlátili o ten sloupek, že ho vlastně chtěl vytáhnout jako kravatou z auta, i když byl ještě připásaný. Vlastně když on pak žádal, aby o tom sepsali protokol, tak to ignorovali a odjeli pryč. A on pak po vlastně konzultaci s tím svým právníkem přistoupil k tomu, že jakoby na ně dal trestní oznámení na neznámého pachatele. To, jak to dopadlo pak u těch policajtů, je, že oni nejsou postaveni mimo službu a že s nima snad byl zahájený nějaký kázeňský řízení, jo, ale přímo tomu týpkovi poslali, vlastně ty policajti poslali nějakou omluvu za to, jako co se stalo, ale to mu nepřišlo jako dostatečný. Byl tam zajímavý detail, že on vlastně během toho volal na 112, kde chtěl zjistit, jestli to SPZK je policejní, to já jsem ani netušil, že jde takhle zjistit. Ti mu ale řekli, že ne, ale ono se pak vyjevilo, že to prý byli nějaký tajný policajti, jeden z nich snad velicí důstojník, psali na novinkách, takže mohli být jakoby prostě inkognito, proto i byli v civilu a tak jo, ale že by pak řešili prostě nějaký takhle přestupek, to je jakoby trochu divný. Já když jsem to čet, tak už jsem prostě zase ve mně hlodalo to, protože ten příběh je strašně jednostranný, jo. Jde o to, že vlastně se to stalo už nějak před 14 dněma, teď se to najednou objevilo, hodně tam mluví ten právník a hodně to tak jakoby popisuje. I se, když jsem pak koukal do nějakých komentářů, tak jsem tam objevil někdo odvážný, kdo se pokusil trochu obhajovat ty policajty. Ale samozřejmě prostě obecný ten pohled je a já se s ním víceméně ztotožňuju, jo, i když pak budu mluvit dál trochu jinak. Že prostě to ty policajti přehnali a prostě zase je to ukázka nějakýho toho charakteru těch policajtů. Jo, ale prostě celkově mi v tom tak nějak hlodalo a vlastně co mi pak pomohlo dál je, když jsem třeba viděl to video celý, protože na novinkách i na aktuálně bylo to video ne celý, jo, nebo to, co je k dispozici. Ale ono třeba na iDnesu předtím bylo celý, takže si pustíme teďka jinou část, tu, co předchází tomu zastavení a možná z toho zjistíme ještě něco dalšího. Tak se jdu na to mrknout. Základního výzkumu rozdělí zhruba 4 miliardy korun. Pavla Liliasová byla v odpolední rádiožurnálu. Děkuji, naslyšenou. Hezký den.
byla, ty vole. Chceš tady, vole, chceš tady prudit, vole? Boukni si. Boukni si. Ukaž mi průkazku. A nebo střílej, jeden pumpě jeden. Tak jo, tohle předcházelo vlastně tomu zastavení, jo. K tomuhle videu jsem se dostal, že jsem to našel i na YouTube, ale i tohle video je v článku na krimiplzeň.cz na webu, což je nějaký web, který píše o takových jako kriminálních událostech na Plzeňsku a píšou to takový asi nějaký fanoušci policie, jak jsem tak pochopil z toho, jak to je psaný. A ten článek je takový rozbor, odkaz máte zase v popisku, a on je taky takový jako tendenční, jo? Jak byly ty články v médiích prostě jednostranný, tak tohle je zase taky trošku jednostranný a tak nějak se tam trošku pomlčují o nějakých věcech. Ale i tak se z toho dají docela vydestilovat jako důležitý věci, jo. A co jsme viděli na tom videu? To, že se tam ty policajti teda chtěli vecpat. S tím, že pak toho nechali, jo. Takže asi to mně nepřijde zase tak jakoby drstný, tak se tam prostě cpali, no. Takže jako jo, to se prostě na silnicích děje, stejně tak, že pak ho někdo vybliká, že jo, takže on ho teda vyblikal, ten řidič pak postižený a najel jakoby vedle nich a asi zase na sebe začal něco mávat. V tu chvíli, ale ty tajný začali, spustili houkačku a blikačku a to, co on, ale to se stalo pak dál, a to píšou v tom krimi Plzeň, že on je vlastně nenechal projet kolem sebe, jakoby, já nevím, já taky řídím, jo, a samozřejmě vím, že když prostě jede, že jo, sanitka nebo prostě policajti houkají, tak je prostě jim uhnete a necháte je projet, že jo. Tak on samozřejmě, ale on reagoval, jo, jen si houkejte. A jel vedle nich furt, nepustili vedle sebe a pak když vyjížděli vlastně z toho výjezdu, tak on vlastně najel do toho jejich pruhu s tím, že objížděl vlastně tu dodávku, takže místo toho, aby vlastně pustil houkající auto, i když si o nich mohl myslet, že to je, já nevím, Mike nebo někdo, tak jim tam prostě vjel a začal jim vlastně ujíždět s tím, že oni asi jeli vedle něj. A něco na ně gestikulovali a on jim i říká, jo, ukažte průkazku nebo mě zastřelte, takže to možná byla pistola i v tom autě vidět. Ale nezastavili jim, pak v tom článku bylo, že chtěl zastavit někde u benzínky, ale že jeli dál a dál a prostě vlastně se s nima začal honit, že jo. Pak tam došlo k tomu zastavení, jo, to zastavení, to, že mu tam zablokovali cestu, to policajti normálně můžou dělat. I v tom článku píšou, že je vlastně legální podle předpisů, že vytáhne tu pistoli, jo, že jí má takhle, jo, že jí nese svisle dolů, že to je prostě jakoby v pohodě. A asi je tady na místě jakoby říct ten, třeba trošku ten pohled těch policajtů, jo, i když se zachovali jak hovada potom dál, že vlastně oni taky nevědějí, co za řidiče tam je, který prostě se taky na ně nějak tlačí, začne se s nima takhle na ně nějak, jakoby se s nima hádat přes okýnko a pak jim vlastně pak nenechá projet, nezastaví, začne jim ujíždět, jo, tak oni prostě jako taky nemohli vědět, o koho pořádně jde, no, ale samozřejmě hnedka podezírat, že to je smrt, je prostě taky blbě, no. No a pak je to kritický, že teda vylezou a prostě místo toho, aby se ohlásili, že to jsou nějak policajti, protože to buď, že mají uniformou, nebo prostě autem, nebo něco, anebo řeknou policie, tak on prostě ty kundo a tak, jo. Takže to je prostě, to je ten zásadní fail, no. To je jasný, jo. Ale já nevím, já mám pocit, že kdyby prostě v tuhle chvíli oni řekli policie, nebo něco, ukažte doklady, kdyby byli víc v klidu, tak to je vlastně celý jakoby v pohodě, že jde spíš jen o tuhle tu část, že i ta pistole tam je relativně jakoby v pohodě, jo. I když samozřejmě to je šílený, prostě vytahovat takhle pistole na lidi, jo, ale jo, ty policajti z nějakých důvodů je mají, no, tak jako dejme tomu. Na tom krimi Plzeň, tam ještě psali o tom, já se tady otočím poznámky, tam psali o tom, že nevíme, jestli ten řidič byl zraněný, protože to tam není vidět, že jo, že by ho nějak mlátili, což je zároveň pravda, že tam není nic vidět, ale zase jakoby to znělo docela dost reálně, ale jako ty popisy, že byl škrcený a tohle, jakoby, kdo ví, jak to bylo. Pak tam hlavně píšou v tom článku, že není vidět druhá část toho videa, kde prej to bylo tak, že oni normálně s ním chtěli na stanici to sepsat, ale on za ním jel a pak, že to odmítnul, jo, to tam takhle popisujou. Jo, ale že by tam dali jakoby tu druhou část videa, třeba o kterém tam machrujou, to samozřejmě vůbec ne, jo, takže kdo ví, kde je prostě tady
kde je pravda, jo. Takže Krmě Plzeň sice se snažil to nějak obhajovat, ale jakoby docela fail, jo. Takže tohle je možná jakoby takový ten druhý pohled, jo, že vlastně šlo spíš jen o to, jak se ty policajti nahlásili a co ne. Zajímavý je, to jsem ještě, já jsem to chtěl točit dřív, ale ještě, že mi to nevyšlo, protože mezi tím se k tomu vyjádřil Chovanec, jo, tak to k tomu ještě taky řeknu. Ptali se ho na aktuálně CZ, co na to říká, a ten prohlásil, že prostě je to nepřijatelný, že se to musí prošetřit a ty výsledky zveřejnit. A mě to docela zarazilo, protože Chovanec jsem vždycky stál jako na straně těch policajtů docela, jo. Ale tady jde asi o to, že se blížej volby a je potřeba být vlastně trochu populistický a víc se dát na co stranu těch lidí, přece jenom těch lidí voličuje víc než policajtů. A ty policajti to možná nějak pochopějí, nebo jim dá nějak bokem nějaký jecho, že vlastně to bylo relativně v pohodě, nebo něco takového. Zas, kdo se k tomu nevyjádřil, je Tuhej, jakoby prezident policejní, což do něj zastepal Fendrich na aktuálně, no, ale ten je vždycky takový byl hodně zapálený. Jo, takže to ještě do toho vstoupil ten Chovanec a vlastně ještě si takhle aspoň přihrál polištičku před volbama. Takže to jsou tyhle dva příběhy a přejdu k nějakému závěru, mýmu názoru na to. Hele, ten můj závěr je takový, že mně to přijde spíš jak takový hon na čarodějnice. Jo, já vůbec neříkám, že by ty policajti neudělali to fakt, jakoby, že neudělali pruser, že to je prostě úplně hovatský chování, jo, takhle se chovat. Jo, to je stejně jako mlácení prostě nějakých jakoby nevinných a jen malinko podezřelejch. Nebo i pokud se dělo to, co popisoval ten právník, tak to je prostě špatný, jo. Ale mně to přijde, že jak se to stalo před těma 14 dněma, že to je prostě nějaký jakoby prvek v tom třeba soudním procesu, že najednou se to objevilo ve všech médiích z ničeho nic, v jeden den. Ten právník tam všude prostě takhle mluví. A je to prostě takhle strašně jednostranný, jo. A ty policajti si mají samozřejmě nějak chovat. A zase mají i nějaký práva třeba na tu pistoli. A zase jsou to jakoby jenom lidi, no, tak tam jsou prostě takový hovada jako všude jinde, no. Jakoby, i když by ty policajti měli být prostě jakoby o něco slušnější asi, tak se tomu nezabrání, no. A jestli to jsou nějaký tajný, jakoby z nějaký tajný policajti, který jednají s nějakými gaunerama, tak sami musí být prostě taky gauneři, je to prostě druhá strana té stejné mince, jo. Jakože rozhodně se to nedá přijmout a jakoby je za to snad i chválit nebo něco takového, to je nesmysl. Ale dá se to nějak aspoň jakoby trochu chápat. A to, co chci hlavně říct, jakoby nejdůležitějšího, že mě fakt mrzí, že tyhle ty příběhy o těch zlých policajtech, jak jsou takhle mediálně vděční, ale že by třeba byly takhle mediálně populární nějaký pozitivní videa s policajtama. Jako jo, když na YouTube chcete najít nějaký videa jak s policejníma zásahama, těch tam je mraky. Jakože takhle nějak fungují, zasahují a jsou spíš jako neutrální, ale že by třeba někdo natočil policajty, který prostě někde s něčím pomůžou, nebo jsou nějak takhle slušný. Možná natočil, možná to někde je, ale prostě se toho nikdy takhle nikde nechytne, no. Ale jakmile prostě je nějaký takovýhle průser, tak se to prostě takhle strašně přefoukne zase, no. A já fakt nevím, no. Takže tak, můžete mi napsat do komentů, co si o tom myslíte vy, jestli to fakt je takhle jakoby úplně šílený, jo, jestli by měli být úplně vyhozený od policie, nebo jestli je to na to kázeňský řízení. Jestli máte třeba nějaký video, kde se policie chovali fakt dobře, tak mi ho hoďte, protože bych ho rád viděl. Já jsem teďka, když jsem si dělal rešerši, tak jsem viděl nějaký videa, jaký jsou a jsou spíš takový jakoby neutrální z nějakých zásahů a tak. Jestli se vám to líbilo, hoďte lajčík. Ještě mám tady pustím jedno auto. 158, jo, to je dobrý trénink pro prcka, jako respekt před policajtama. Tak jo, a o víkendu zkusím natočit nějaký video, třeba o těch spisovatelích, nějakou kulturu a tak jo, ne tyhle ty aktivistický, jo. Tak díky za dokoukání, mějte se a čau.